Na první místo se tam dostal nejspíš jeden z McLarenů. Sebastian Vettel tedy končí definitivně. Tak jsem si asi odpověděl, Mark Webber bude bez smlouvy. Já trošku přeháním. Počkejme si na ty opakované záběry. To všechno 17 kol před cílem, to je neuvěřitelné. Tak Lewis Hamilton převzal vedení ve velké ceně Turecka poté, co kolidovali závodníci Red Bullu, kteří po 40 kol jeli těsně za sebou a podívejte se. Podívejte se, co si o tom všem myslí Sebastian Vettel a já si myslím, že na pohodovou atmosféru v Red Bullu je zaděláno. Hlava v dlaních, tak maximálně, co víc k tomu říct. Ale co pak se tam Marku Webberovi stalo, že zpomalil tak, že i Sebastian Vettel dotáhl. Sledujme to. Nebojte, o něm měl jsem, jen nevím, co si o tom mám myslet. Tak jestli mohu, skromně, tak Sebastian Vettel by si měl asi zaťukat na svou vlastní hlavu. Protože Mark Webber tam poctivě držel tu lineu. Ano, tady jste viděli, přeci jen, o tomhle se bude hodně dlouho hovořit, ale mám pocit, jako kdyby Sebastian Vettel uhnul doprava od té bílé čáry, to je si myslím takový docela slušný referenční bod. Naprostý šok nejen na boxové zítce Red Bullu, ale tady také u nás na komentátorském stanovišti. Pavle, co na to říkáš? No nevím, zdálo se mi, jak kdyby to bylo pár kapek jak na jedné, tak na druhé kameře, dokonce na té jedné statické, takže jsem si říkal, jestli náhodou Webber krát